čaute lidi, je če. Ahoj. Čaute lidi, já vás vítám u nového videa. Pod minulým videem jste vypsali, že jsem moc rychlej. Takže budu celé video mluvit nějak takhle. A budeme hrát, hádej, co mám v ruce. Já vám každému dám jednu věc, které tady mám připravenou, a kdo to jako dříve uhodne, tak z těch dvou, kdo to dříve uhodne, tak si to nechá tu věc, a kdo to neuhodne, dají na zem a kdo bude mít více na konci hodně věcí, tak vyhrává. Jo. Počkejte ještě minutku a... Já jsem si dělal srandu, takže... Nebudu takhle mluvit. Klidně si stěžujte, klidně, já nevím, no mé Miloši Zemanovi, proč mluvím tak rychle, ale to nechte. Takže oni si to dají už na hlavu, na hlavu. Ona má šál. Trenky, trenčičky. Tady je kamera YouTube? Ano. Takže jo, vidíte to. A počkej, vám ukážu, co mám já, jo. Jo, tohle. Kaj je YouTube money? Tady. Čau ty lidi. Takže a já vám dělám teďka po jednom. Počkej, já se musím dýchat, jo, tak. Dám jednu věc. Ty možná sedíš na mojem tom? Nesedím. Kde to je? Počkej, já už to... Ty jsi na to seděla. Neseděla. Sedím na polštáři. Já si to nechám tady. To jsou moje věci. Anečka, každému dám, takže nedívejte se. Já to ukážu do kamery prvně. Jako první bojem tady. A druhé, to je moje věc hodně. Takže... To je voňavka. Tak to je tuška nějaká. Jo, vyhrála Ela, vyhrála, je to voňavka. No ale to je tuška, já jsem to taky řekl. Lidi, ale ona to říká dříve. No, protože já jsem si to musel ošáhat. Lidi, ty to rychle musíš ošáhat. A ukáž tu tušku, ne, jak vypadá. Jsi mi ukazovala. Je hezká, je to úplně hezká tuška. A tady je krásná voňavka. Takže jdeme dále. A voní úplně krásně. Jdeme něco úplně dobrého. To uhledujte jednu z vás, že? Dej! Balonek! To je to... Ta... Bota! Jo, vyhrá Ela, je to střevice. Je to střevice, no, ale... Tak ty vydáš největší věc, kterou tam máš! No, největší věc, tak jo. Teď už tady mám malé věci, takže... To bude jedna, dva. No, ne. Počkejte, hledám něco. No tak toho nemůžeš! YouTube money. Co děláš? Nic. Počkejte, no teďka akorát. Jsem říkal, že mi YouTube money. Takže to je těžké už. To asi už neuhádnu. No. Tak to je jedna. A to je druhá. To je ten připínáček. Ne, nejde připínáček. Tady to je. No to je ten na tu záložku, tak. Špendlík, nebo co to je? Je to špendlík. Je to... Má to tady barvu, to... Je to takové to zakroucené, nemá to barvu... Nevím. To jsou ty... Ne, není. Brnkátka? Ne. Ne? Aďo, já to, jak jsem říká. Musíte uhádnout, to... přesně. Děl, na záložku. Tady to jsou takové ty... To jsou třeba... Nejde vůbec, je ženská potřeba. Ne ženská, ale prostě toho nosí ženy. Naušnice! Jo. Yes! Aha, já nevím co. Yes, má to kancelářská sponka na srdce. To je kancelářská sponka. Co on měl? To jsem měl u sebe. A že co on měl, ukáž? Naušnici. Jo, takovou mám já, ale delší. Teďka, přijde strašně lehká věc, takže... Já to viděla. Můžem? Ještě ne. Ale jen proto, že jsme jakoby... Tři, dva, jedna, teď. To je... Pečo! To je ten... Jo. Kde to je? To, já to nemůžu najít. Ne. To je to... Ten... Náhrdelník, náramek. Ne. Co to je? Jo, já jsem to už viděl.
Viděl jsem to, ale nevím, co to je. Hej, já mám tebe. Já nevím, jak se to jmenuje. Tak si to, to. Gumička. Hej, já jsem měla tebe. O, já jsem měla tebe. Mám už tři. Takže vyhrála Ela. A šlo to vůbec celou dobu vidět? Jo. Jo? Všechny mají věci, jde tady. Teď můžu jít já. Jo. Já jediné, co mám, tak je tohle. Můžem si, jo? Já jich mám hodně, jo. Ty máš hodně věcí? Jo. Tak. Dobře. Zavažte si oči. Zavažte si oči. Já nemusím nic zavazávat. Takže. Pardon, mě to vyjelo. Dobře, já musím dát každému. Foťák! Jo. Yes, to jsem to, protože tak, já se to tím zvládnu. Kost. Jo. Já se to zvládnu kvůli tomu, že já jsem to měl tady a mě to tak mělo. Dobře, první to měl on, takže dej, sorry. Na kost. Ale ty to musíš dát. Ty to musíš dát obou dvou naraz. Já to dávala. Ne, ty mi dá tak a musíš to zase vzala ty. A ty jsi to teď viděla. Ne, viděla jsem to. Já jsem nic neviděl. Počkej, to ať já ukážu. Na ruku! Chleba! Hrnice! Já jsem dostal hrnici. Půjme to nějak, ukaž to. Ukaž to na kameru, ne? Hej, hej, už takže každý máte jedna. Jak jako jedna? Každý tak. Máte jednu uhodnutou věc. Yes, super. To musím dohrávat. To ukáž ono. To je... Jo, co mi říkáte? Ta ovsa. To je... Granule. To je to... To je to, jak se tomu říká, svíčka. Jo, ale... Já mu granule jsem měla. Takže... No. Tohle šlo poznat. No. Tohle šlo poznat. Tak kam to mám dát? Na to, vidíte. A jo, tu jsou neuhodné té věci, jo? Jo. Dole. Takže, počkejte. Ukazuju. Ale, a jo. Natáčí to vůbec? Teď to dej pryč? Jo, natáčí to, super. To je... Zámek! Little Pet Shop. Ne, to ne. Zámeček. Jo, zámeček. To je granula, je nějaká? Byla to granula, ale ať já to vyhrála. Já to takhle udělám. Ale ještě jedna věc mám. Každý má ještě jednu věc. Jo, tak... To se dejte. Teďka, ať já dostane to těžší. Že? To je to těžší, co teď ukazuju. To je to ježek! To je to pro psy! Ježek! To je to pro psy! Já nevím, jak se to měli jste to obě dva. Je to takže kolečko. Vyhrala Aďa, má 5. Ne, 4. Já mám dvě věci. Takže dejte mi to tady do sluši. Ale nemohla jsi to vzít, když já se to uhodu dřív. Ne, to říká ježek, ježek. Já jsem ale to řekl dřív. Ne, to říká ježek, ty víc pro psa. Tak tedy Aďa. Já teď jdu já. Jo. A teď tohle z toho bude mít kdo? Nikdo, já budu mít své tričko. Tak. Tak běžte tam. Počkej, kde si mám sednout? Tady. Ať ho zavažeš mi to. Tak, počkej, to neukazuj. Máš pro každého stejně? Já nevím. Já vážně nevím. Tak když tak si vemeš ještě nějakou. Jo. Pokojička. Když to... Tvá, ale nemůžu dýchat. Dobrá, ty pom uvidíš. Ne, nevidím nic, já mám ještě tak nevím, tak chvíličku nebudeš dýchat. Nic nevidím. Mám když tak zavřené oči, jo? Uf.
Tomáš? Ahoj. Kdo to byl? Ještě to nevím. Co mi kažu? Kdo? Nevím. Taky tvrdý hlavně. Nech toho. Jo, jsi tady? Dobré. Co? Nech toho. Takže. Ukaž to, když bych komužil. Takže, aha. YouTube money. Tak. Karta. Ježík spíchavý. Jo. Ale asi říká karta. Ale je to tady ta karta. No. Jsi mi řekla. Karta, ale ta karta může být cokoliv. Karta, ne, to může být jakákoliv. Dej to tady. Když jsem jí to ukazoval. Tak. Teď dáme tady něco trošku těžšího. A taky, kde to je nás? Tady. Bla. Rychle, ať už je to za mnou. Fuj. Ten měsíček. Tvoj, to je tlačenka. Ne. Co? Tlačenka. Ne. Závěr. Ne. Ne. Nic z toho. Ona měla pro při konzervu. Já jsem měla takový měsíček, protože každý má jedna jedna. Jedna jedna, no. Fuj, ty jsi to hodila do pusy. Nejdeš tam do sačku. Jak jsi to mohl udělat? Nevím. Můžem? Ty se dívala. No, nedívala jsem se. Ah, potřebuji najít ještě tu druhou půlku. Ne, to není druhá půlka, tam nic. Takže... Tohle? A tohle. Je to dobro pečopy. Je to pes. Jo. Tak jen. Ty máš dva. Já mám taky dva. Ne. Ty jsi to řekla později. Jsi říká, to je ten pes a to je pro pečopy. Ne, to je pro pečopy a ty, to je ten pes. No. Takže. Tak. Tak. Další, to, to je mega ultra mini věc. Sakra, spadlo mi to, spadlo mi to. Spadá. A už to držím. Cuk, tak je tohle. A tohle. Granule. Ne. Granule, jo. Jaj. To je pro pečopy. To není pro pečopy. Jo, to je pro pečopy hračka. A neuhodlas. Každý má dva granule. Granule. Tak, dál. Tak tady to je jedna úplně obrovská věc. Teď dám trošku ale výhodu. Tak je tady tohle. Tak a tady tohle. Co to znamená, že mi dáš výhodu? Že budeš mít tu věcí, tu větší věc. A tady je tohle. Granula. Granula. To je to na to, to točení na to. Jo. Už třetí granula. Dobrý. Já to ještě pořád mám. A počkej, to jestli máš pro obě dvě každé. Říkáme si, jak ještě máš. Náhle si to. Já jsem mu dal tu granulku. Jakou? Dej mu to konzervu, to co jsi měl. No, to jsem mu teď dal. Aha. Ale ne tu konzervu, co jsi dal Adele. No,
Jo. Tak a tak. Poslední dvě věci. Takže... Potom já si zabijete. Tak. Já cítím mentolový bombu. Já se bojím. Já tě ale zabiju, jestli to je něco slizkého. Je to něco... Jestli to je něco lepkavého, já tě zabiju. Ale... Používáte to. Dobré. A dostaneš to ty. Ha. Ale první ty. Ale ne, ještě to neříkej, jo? Vím. Pasta. Dobře. Pasta. Ne, pastou nechci dostat. Pastou vážně dostat nechci. Ty se tady naháníš s pastou. Hej, dejte mu like dolů, on je hrozný youtuber, jo? Like dolů. A všechny odběry si vezměte. Jo? Za půl hodiny později. Já se za památku vyfotím, jo? Tak, a máš tě viděla, ty jsi to fotila. Já tě fotím. Ne. Škoda to fotila. Co fotila? Co fotila? Mě se zlepí, tady já jsem fotila na foťák. Tak, no dělíme. Tady to je pro tento díl všechno. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. Pokud se vám video nelíbilo, tak taky dejte like, protože dislike je tam jenom na okrasu a to se nemá mačkat. Tak, co děláš? Pasta dostal. Ale tobě jsem to nedal. Takže... Dík, co zdává. Mějte se krásně, skládejte. Dejte like dolů, like dolů. Jenom... Je nějaká postižena celou, co? Celou dobu má ruku obráceně, takže ti vyslala like nahoru. Ne, nemyslím like nahoru, myslím to like dolů. Ne, má i takové, že nahoru vyslala dolů a dolů vyslala nahoru. Mějte se krásně a čau.